Tady máme optický kabel. Tady máme ten optický kabel na zemi. Jako proto tu jsou tu pásky. Pestikáři, pojď makej. Dojíte nám na kabelu. Pardon. My nebudeme vidět. Už tam máš odstup. Pěkně, pěkně. Pojď. Udělali jsme na tebe, když jsi dostal tím nám trošku. Pojď! Jdeme, ještě na hru! 9, 10, 11, 12, 13, 14. Pojď, to je na stěna! Aneta 1, Aneta 8 a tačinka kolem 15. Ale nemáte vysílačku na startu? Pojď, Áňo! Dávej, dávej! Pěkně! A ty budeš tady? Já jsem tady. Jo. Já jsem tady. Koliko jedou ví? To by mě taky zajímalo. Jako jestli jim dají 3, tak to je. Aničko, 31, zkus to, pojď. Hezký, Vendy. Ale tady, na dvě kola. Pojď, Bobito, pojď. Pojď, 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 jdeš výborně!
Hezký, pojď, pojď, Žabo, pojď. Hezký, pojď, Justo. Pojď, pojď, Simo. Hezký, Báro, pojď, pojď. Paráda, Haničko, pojď, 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 zaber, pojď. To je ono, to je ono. A zkus to přední. Pojď, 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 hned, pojď. Pojď, Vendy, pojď, pojď. Pojď, Terko. Krásný, pojď, pojď. Ano, to se To je paráda, kočičko, zaber, pojď zabuju ještě, pojď, pojď. Kousíček je to, zaber, zaber, pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, zaber, pojď to zkusit ještě, pojď, pojď, pojď. Hezký, Terko, pojď, pojď. Hezký, pojď, Simo, pojď, pojď. Hezký, pojď to zkusit, babeto, pojď.
Tak pojďte, pojďte ještě zkusit dopředu, pojď zaber, pojď.